Pro bystré hlavičky připravuje Dům dětí a mládeže v Boskovicích každoroční seriál šachových turnajů žáků do 15 let. Jednou měsíčně probíhají nad černobylými čtverci urputné boje a o soutěž je stále větší zájem. Ve čtvrtek 15. listopadu se zde sešli malí bojovníci k měření sil v tomto školním roce již po druhé. Takže dneska hrajeme druhý turnaj ze seriálu o putovní pohár DDM. Dneska je ten turnaj výjimečný tím, že se hraje jako přebor ze ŠE Boskovice. To znamená jak ze ŠE Boskovice, tak i Gymnázia Boskovice. Máme zde 28 dětí. Celý ten seriál se hraje na 8 turnajů. Jednak se rozhodují samostatné turnaje, kde se vyhodnocuje mladší a starší kategorie a zároveň se potom počítají výsledky všech turnajů dohromady a ten nejlepší hráč, který měl za celých těch 8 turnajů nejlepší výsledky, tak získá putovní pohár velký, který je plný bonbonů. Turnaj je určen jak začínajícím hráčům, tak hráčům pokročilým. Kromě naprostých začátečníků hráčů, kteří navštěvují místní šachový kroužek v DDM, tak zde hrají i kluboví hráči z Boskovic, z Jevíčka, z Kunštátu, z Lipovce a z dalších okolních obcí. Díky tomu i ta síla turnaje je poměrně slušná na to, že je to turnaj, který se hraje odpoledne ve všední den, což není úplně běžný termín, většina turnajů se hraje spíš o víkendech. Takže jsme určitě rádi, že v posledních letech ta úroveň spíše stoupá a i počet hráčů se zvyšuje. První zmínky o šachové hře pocházejí ze 6. století. Tehdejší rozhodčí museli spoléhat sami na sebe. Dnes i zde vydatně pomáhá moderní výpočetní technika. Dětský turnaj v DDM se hraje na 5 kol. Jeho zázemí zaznamenává program Swiss Manager, který je nahraný do počítače. Jsou zde zaznamenáváni jednotliví hráči a ti jsou pak seřazení losováním do dvojic, které spolu soupeří. Podle bodového zisku postupují do dalších kol a vyhrává hráč s nejvyšším počtem bodů. Jednotlivá kola jsou vyhodnocována tímto programem a hráči jsou objektivně losováni do dalších kol podle své výkonnosti. Vítězství celého zápolení a současně nejlepší umístění ve starších vybojoval Michal Vašiček z Jevíčka. Stříbrný skončil Václav Nevyhoštěný z domácího Makabi a třetí Jakub Proboš též z Makabi. První pořadí v mladších získal Matěj Řehoř z Jevíčka, druhé místo obsadil Ondřej Doležel z Kunštátu a na třetí příčce zakotvil Adam Rozbořil z Jevíčka. Přebor základní škol Boskovice vyhrál Mojmír Sloukal ze školy na náměstí 9. května, druhé místo obsadil Jakub Žáček ze základní školy Sušilova a bronzový skončil Tomáš Novotný, reprezentant základní školy Slovákova. Pořadatelé děkují sponzorům, jsou to Nový Praboskovice SRO, Gatema SRO, Česká spořitelna, Allianz Pojišťovna a Topnet, poskytovatel internetových služeb.